Čau ľudia, sme tu s ďalším dielom Skákanie do reči a dneska prizval pojanie. Hardriko, ahoj, čau, zdravím ťa. Čau. Začneme tak klasicky, jak vyzerá momentálne tvoj bežný deň? Bežný deň, jo. Čo? Moje stanu, neviem, na obied asi. OK. Tam sa dokúpi, idú řešiť ven veci a prídu až zase ráno. OK, a teraz... Celé dny venku. Teraz riešiš najviac album, alebo... Jo, no, teď už je to akože v pohode, už je to vyřešené všechno, jenom sa to vydá, natočí sa klipy nejaké, merch už je ready. Yes. Takže ale pičo, řešil som to dlouho, no. Si myslel, že to nestihnu, že dám schválne, že sa nieco dojebalo a dám pičo nejaké iné datum, ale už je to v pohode, no. Že sa chcel posunúť, jo? Jo. OK, OK. A kedy to má vychádzať? 21.12. Okay. Stredu teďkom to budem release. Yes. Akože 20. na o polnoci, no proste. OK, OK. A budeš to, bude to normálne na všetkých streamovacích službách, jo, jo, jo. A plus akoby CDčka si môžu ľudia kúpiť už teraz, alebo? Jo, jo. Na jakej stránke? criminaldogs.cz. OK, OK. Taká reklama, ne? Hele, treba si to spraviť, kámo. O tom tie podcasty sú. My sme už to mali točiť asi pred týždňom. Jo, no. A čo sa tam stalo? Prečo si nemohol prísť? Ja som sa miel autem. Chytli mňa, no, proste mrzký pičo. Dali mňa na celu, na jakou do jej hlavy, nebo kde. Čo si nalizal, alebo? Ne, bez řidičaku, ne, v zakazu. On dva zakazy a čo, ve 4 ráno mňa pustili, asi sa mi nechtelo už jet znova, víš co? No, jasne, to chápem. Kam pičo, chytnú mi niekde zase po ceste a sem v piči, jedu domů. A odtiaľ si šel autom, domov šoféroval. No, chabr řídil tež, ktorý mal zakaz, pičo. A v piču to bylo. A za čo máš zakazy? Ja som nemal řidičak nikdy. Aha. Víš co? Ja som měl 16, jak jsem řídil, pak jsem měl zákaz do 18 a teď mi jakoby skončil, no a zase jsem řídil, teď mám zase zákaz asi na 3 roky mi dali, nebo něco takového. Buzeranti. Jo, no. OK, takže ty si už takto začal skoro s týmito vecami. Jaké si vlastně mal dětstvo? Praško, dětství. Tak neměl jsem ho, jako to dětství, které už jsem začal vnímat, to třeba jak ti je 13, 14, 15, to jak už si prostě puberťák, tak nebylo dobré, no. Ale zároveň mě to udělalo tím, kým jsem dneska, víš co. Okay. Prostě normálně na rovinu to řeknu. Mama seděla, tata nežije, víš co, je ti 15 roků, žijí sám. Musíš se nějak uživit, ne, musíš prostě platit nájem, jo, a klasické věci a v tom věku. Čo tě nevezmou do práce nikde, nebo tak, dají ti brigádu nějakou lopatu do ruky nebo něco a to se mi nechtělo dělat. Chápem. A jak jsi se dostal jakože k hudbě? K hudbě, já jsem od malička poslouchal hudbu. A že ty už vlastně, keď jsi byl malý, tak už jakoby vlastně ten rap byl celkom velký, ne? Alebo že už se na tom dalo aj zarábať a tak to? Já jsem začal vyrůstat na tom, jak Rytmus vydal album Bengoro. Okay. To se ke mně dostalo. A kvůli toho jsem začal dělat rap, kvůli kontrafaktu. Okay. Já vyrůstám, já jsem prostě ještě ta poslední generace, ale tím srdcem té staré školy. Já jsem vyrůstal úplně na staré škole, já jsem old school, jak cíp, já vůbec nejedu ty nové. A já jedu jenom old school. Jakože, okay. Ne old school, jakože boom bap a tak, no, ale... No jasné, ale jakože toho Rytmusa to staršího a tak jo, to. Jo. Yes. Jo, to je cool. A... Ty si chodil akože aj do školy normálne a toto, alebo... Jo, chodil som na základku normálne, potom poslední rok som nedodelal. Mě vyhodili normálne ze základky. Aha. A neměl som to dodelané a nechtěl som to už dělat, už som to jebal. Říkám, pičo, tak co, nebudu mít základku. A pak som si řekl, že pičo, když někde půjdu něco firma, jo, nebo něco, že jsem ten rap začal brát vážně. OK. Jsi řekl, pičo, řeknu, že nemám ani základku, to je pičovina, ne? A zase možná by si byl jediný rapper, co nemá ani len základku, víš čo? Jasné, ale... Další flex. Šel jsem to dodělat, prostě, okay. Normálně jsem tam šel a pohodě. OK. To jsi normálně chodil na nějakou jakože večernou školu, alebo normálně každodenní? Normálně základka, prostě... A kolko jsi mal rokov? Tak normálně, ne, tak... Kolika se chodí na základce? Ne, do 15. Pičo, mě zaskočila moje žvíkačka, to se musí vystříhnout. Počkej, jsi ju prehotol? Tak toto se nemůže vystříhnout. Toto se rozhodně nemůže vystříhnout. Pičo, tak to je piči, hej. Tak zajtra ju hládaj, že či ju vysereš, lebo...
On mi dal takú otázku, že máš výtlačka, bum, do krku. I pičo. Tak to je piči. OK. A kedy si začal akože aj ty že repovať, alebo akoby nahral si nejaký svoj prvý track, jak si na to spomínaš? 13 rokov som mil. OK. Som mil nieco napsaného. Ja som nevedel, že rap sa dá ďalať aj v češtine. Až potom, jak som videl, že rytmus a tak, tak ja som poslouchal Slováky. Ja som nevedel, že v Česku niekto je. OK. Potom vyšlo Kontrafakt navždy a tam som objevil, že Ektora a tak. Říkám, ty pičo, ja som vôbec nevedel, že v Česku niekto je. OK. Tak som to chtěl teď zkusit, protože já jsem byl malý, víš co, hulili jsme trávu furt to, a já jsem furt repoval ty jejich skladby furt. A já jsem chodil se staršíma ven, třeba 25, 26 roku, ne, a oni se zhulili a pět, tak byli a jenom je poslouchali, yes, jak jedu, ne. A oni, že pičo, zkus zarepovat ty něco, ne. Říkám, jak já něco? A oni, normálně ne, tak to, co mají oni, co repuješ ten jejich text, tak si udělej svůj. Yes. A mě to tak napadlo, říkám, pičo, jasně, můžu tež napsat text. Jsem to napsal, šel jsem do takého domácího studia, u mě tam, kde bydlím v Porubě. Mm-hmm. A pičo, 13 roků mi bylo, oni v píči byli, tam byli starší typci a mají skakali ze židle, že co to je, ty pičo. A já jsem opět cítil ten vibe, že, no, jasné, že, na to mám, jako, že to jsem si říkal, a... jo, jo, jsem byl napřed úplně, ne. Nice. Double time jsem tam měl všechno a pičo, od té doby jsem se nezastavil furt, non-stop. Nice. A to už aj nejak vychádzalo tieto prvé tracky, že si to aj niekde vydal na YouTube alebo to? Ja som začal vydávať, až doma som si udelal nejaké svoje studio. Mm-hmm. Nejaký už aj lepší mikrofón si mal, takto? Jo, som si koupil nejaký, neviem, a to byla mŕtka nejaká USB, nejaká ešte pičovina. Ale už to mielo normálne ako zvuk, dalo sa to akože na sluchatkách doma poslechnúť. A řekl som si, že už je třeba udelať si kanál, víš? Yes. A že ja som vedel, že to je na piču a bude to lepší, ale ja som chtěl vidieť ten progres, nechtěl som začít hned dobře. Že kde to potom posuneš, když začneš hned dobře. A ty tracky som postupne mazal s tím, jak som videl, že to funguje, víš co. Ale mám je furt, niekdy je dám do sveta zase. nejakú kolekciu. Jo, dám to niekdy. Určite. Okay. A to tvoja mama je ešte vo väzení, alebo... Už ne. A máš s ňou dobrý vzťah, či jak to máš? Normálny. Jo. A čo ona hovorí na to, že si rapper? Tak je ráda, že mám sa o niečo proste opřiť, akože, víš? Že no, když sa niečo dojebe, tak je tu proste ešte plan B. Yes. A tak nechcel by si akoby nejaké aktivity ukončiť a začať byť akoby full-time rapper vlastne? Že není to tá cesta? Chtěl bych, ale ten život, ktorý žijú, nedává moc na výběr, víš co? To prostě, až to přijde, tak to přijde. Já jsem tomu otevřený. Yes. Samozřejmě, že chci dát věci stranou a prostě věnovat se tomu, yes, ale zatím yes. Nemůžu. Prostě zatím to nejde. Chápem. Okay. A čo bol taký prvý track, že fakt, že prelomový, že to začali nějak ľudia počúvať aj jako mimo tvojho hůda takto? Asi furt, co jsem vydal, to okay. Furt budu dělat rap. Yes. Asi toto, no. To chytlo hype úplně, to začali sdílet všichni. Byl si to sdílel oni a okay. Tak jakože no moje scéna a říkal jsem si, píču, že to je asi dospělé už, víš, že jakože normálně OK. No potom to Criminal Mood, to bez yes. Klipu úplně jenom tak s coverem to chytlo asi necelé 3 mega už to má na YouTube. OK. Asi to potom. A teď už vlastně, teď jsem nevydal od té doby jakože nic, tak teď už to přijde teprve, no. Yeah. A jaký bol feedback teraz na vlastne poslednú vašu spoločnú dosku so Sergejom? Víš co, ja som pôvodne ani nechtěl, aj to vyjde. Takže ten feedback, ktorý mi dávali lidi, ja som ho ani nechtěl. Ja som to okay. Nechtěl číst. Mne to chodilo, ale ja som proste... Viec, ktorú nechceš, jo, ať niekto vydá, tak máš píči ten feedback úplne proste... A prečo si to nechcel? Si s tým nejak nespokojný, alebo... Není to dokončené, problémy? Za prvé... Okay. Za druhé jsem si řekl, protože to bylo nahrané, když mi bylo 17, okay. Dneska mi je 19, zase už mám změnilo. Pohled jiný, už zase repuji jinak. Yes. A prostě jsem si řekl, že to už je staré a když to nevyšlo v tu dobu, tak je pičovina, že to vyjde za rok, za dva. Takže jsem to nechtěl, no ale nechci se o tom bavit ani tak, jako, co k tomu mám říct, prostě jsem nechtěl, jak to vyjde. OK. A ste teraz nejak vyhrotení so Sergejom? Ne, my sme nebyli ani akože nejak vyhrocené nebo tak. Proste sa medzi náma niečo stalo, vyříkali sme si to, prošlo pár rán, toto, lidi z toho udelali pičo, nevím co. A dneska pičo si myslí, že to je medzi náma nejak
nevím co, ale v pohodě, normálně, okay. Že uvidím venku, normálně se pozdravíme, všechno OK, máme k sobě vzájemný prostě nějaký respekt, víš co, dělali jsme spolu, prošli jsme si obdobím nějakým, no, jasně. Bavili jsme se spolu prostě, víš co, normálně je to OK. OK. A čo najviac miluješ na práci repera? Nejvíc miluju to, že nemusíš v podstatě jakoby dělat nic, ale můžeš všechno, yes. Víš co. Nejvíc mám asi rád to, aj tu tvorbu těch skladeb. Že nebereš to vlastně jak robotu, keď tvoríš, že to bereš jako by volnočasovou aktivitu, alebo něco takéto? Záleží jak kdy, podle stavu, co mám. Někdy se k tomu tak chovám, víš, že si říkám, že musím udělat to, ale nechci, ať je to pod tom kalkul, víš, chci, ať je to prostě takové přirozené, jak to bylo na začátku. No jasné. O to dává zmysel a ono akoby trvá to trvá dlhšie potom, kým vyjdeš na ten vrchol, ale presne je to aspoň prirodzené a tí fanúšikovia to podľa mňa budú o moc viac ceniť. Hlavne si chci užiť tú cestu, víš co, než sa to stane akože práci. Presne, presne. A čo najviac nenávidíš na tom byť reper? Je nejaká časť, čo ťa fakt že nebaví? Točiť klipy nemám rád, tam stáda tak, nemám to rád. Prečo? Včera jsem třeba točil klip a ty pičo, byla zima, jak si, nevím, jsme to točili 5 hodin třeba a furt ta scéna, ta, už jsem mal nervy na to, pičo. Ale pak, keď vidíš ten klip hotový a pekne to jako vyzerá, prostě to mi přijde, že to... Okay. Čo, nějaké videohry, je takéto věci, hráváš něčo? Máš vůbec čas? Já jenom GTAčko jedu. Jenom GTAčko? Criminal mood. Jo. A hráváš jakože aj online, alebo... Jako někdy, když třeba jdu u kamaráda nebo tak, ale já si to nekupuju, bo já se nevyznám v tom, já to neumím dělat, pičo, neumím to prostě. OK, ani jsi nehrával hry, keď jsi byl mladší? Furt jenom GTAčko. Yes, OK. San Andreas jsem hrál jedničku, když jsem byl malý. No jasné. Cheaty, úplně jsem, pičo, jetpack a tak, už jsem tam lítal, ty pičo. Rocketman, cheat na jetpack. OK, filmy, máš nějaké? Filmy. Favorites? Čo, Perníkový tata, nejlepší seriál, co existuje. Yes, tomu ver. Narcos. Yes, yes, yes. Klasika, dealerské, prostě akční, zabijacké. No jasné. A nějaké hip-hopové filmy Trebars? Že jo. Osmamile, Jasné. Trying. Nevíc mě baví asi. Bavíme ďalšieho chábra, ináč musím teda povedať, že tu dneska máme živé publikum. Poprosím potlesk. Pojďme potlesk, goši, pojďme. díky. Nejvíc mě baví z filmů hip-hopových B.I.G., co má to. Notorious. Jo, jo, jo. Yes, to bylo super. Baví, no. A N.W.A. asi tež. Yes, mají. OK. Čo třeba na YouTube? Pozdraváš nějaké videjka na YouTube? Jo, dívám se na všechny pičoviny. Já mám, co se týče YouTube, mám přehled normálně o všem vaření, ty pičo. Všechno, až na ty plasteliny se dívám, na kokotiny, prostě chilluju. No jasné, všechno, prostě to. OK. Cool. A máš nějakého oblíbeného youtubera československého Trebars? Čo, youtubery vůbec nejedu. Ne? OK. To ne, no. OK. Čo jedlo? Čo si dneska jedol? Dneska řízek, kaši, vývar hovězí pěkně. Mě to probralo, pičo, dobré to bylo. Yes. A čo... Ty jsi mi to snědl tím mrtkou vlastně. Ty jsi mi to snědl. On to snědl? Kamo, tak ten mě... jsou samé problémy už na začátku. Jebanec, pičo, první ti snou. To potom. A čo je tvoje úplně že najobľúbenejšie jedlo? Či pičo. Najobľúbenejší asi... Nevím, či pičo, stejky, burgery. OK. Cigánské nejaké pičoviny, goja, halušky, toto. Čo je goja? Braško, to jsou, že plněné střeva bramborama. OK, pičo, OK. To je tlak jak cíbej. To je hodně tlak. Musím ochutnat, to jsem ještě nemal teda. To je dobré, píče. OK. Goja. A čo tvoj obľúbený jogurt? Máš nějaký? Máš nějaký jogurt, jo. Ty, píčo. Jogurt. Že skôr pribyňáčka, alebo skôr nějaké smetanové. Ostraváček. Ostraváček, ale to je fakt dobré, to mám mega rád. Topka, jak cíp. Yes. A to tu v Prahe ťažko zaženieš, ale práve na pár miestach to majú a to je fakt bomba, no. Ostraváček, ráno staneš, pičo, čerstvé rohlíky k tomu. Yes. A si tak, že namačaš rohlík, alebo to žereš k tomu? Přímo, yes. OG shit. OK.
Že jogurty. Čo ty a politika? Sleduješ, to, čo sa deje? Akože sleduju to, normálne sa na to dívam, mám o tom prehľad, ale... A si bol voliť teraz? Ne, nebyl a som. A už si mohol, ne? Ja som chtiel ísť, ale sa nemal občanku, pičo, tak som nešiel. A už máš? Nemám, pičo. Mám jenom pázek, kokot. A s tým sa dá ísť? Ale akoby, som nevedel, ja som práve išiel s pasom raz, tiež som mal stratený občiansky asi pol roka a došiel som tam s pasom a tá pani bola na mňa úplne... Ne, tá jedna pani bola dobrá, lebo tej bolo jasné, že idem voliť proste nejakú v pohode stranu a potom tam boli tí z tých nejakých iných strán a oni úplne, ne, ten nemôže voliť, keď nemá občiansky. A ona potom sa tvarila, že niekomu zavolala. To že... sú mŕtky. A nakoniec mi to dovolili, nakoniec som sa tam dostal, takže... Úspešne. Takže sleduješ politiku, jo? Jo, normálne. A spokojný ako s tým, jak dopadli tie voľby? Ja, pičo, akože nemám nejak, akože názor na nejakého třeba na to Tomáše Fialu nebo na té kokoty. Nemám na ne názor vôbec, ale dívam sa na to. Yes. Znudí sa na to, asi dívam, když sa nudím, víš co. A mne baví, co tam mluví, víš, že sú proste chytří, pičo, a tak mě to baví takové věci, já tam cítím love, proto se na to dívám. Jo, tak ty tam jsou velkom, no. To je možná lepší money make, než nějaké drag money a tyto věci. Když jsem mohl, tak jsem pičo těžký skurvisin v té politice. Jednou to přijde. Vol to těžký skurvisin. Čo česká slovenská scéna? Máš tam teraz nějakých favorites? Viděl jsem, že tu máš Off Culture na fíte a Luka Brasiho. Já jsem dal prostě dva takové, o kterých vím, že jsou OK, kteří se mnou něco zažili, víš co, jsou real a pičo. Z mladých si asi nejedu nikoho vůbec v Česku a Slovensku z mladých, jenom ty, kteří tam jsou. Jako z mladých v Česku, Slovensku. Nepustím si nikoho, kromě jich dvou. OK. A tie staršie veci počúvaš? Jo. A trváš, že Kontrafakt, čo teraz vydal nové skladby, to si počúval? Čo, to som si dával a bomba, no, překvapili mne, ak si. Yes. Som opičiť to. S nimi by si spravil niečo, jo, keby na to prišlo. Jo, jasné, to už jenom z úcty. Yes. Víš co, to musíš sa k ním chovať nejak. No, jasné. Že Rytmus, Ego, pičo, to sú typci. Myslíš, že sú to akoby tie najväčšie akoby, no, jasné, pre teba? Tak kto je, pičo, väčší než oni? No, jako tak, oni otevřeli tu cestu. Yes. Víš co, a Rytmus, pičo, to postavil na tom, že je cigán. Všude, pičo, kde jde, tak se prezentuje jako cigán, dělá nám dobré jméno, když si to vezmeš. Jako aj, tak. A on tě jakože inšpiroval třeba s tomu, že chci začít rapovat a takto? Určitě. Že... Každý, kdo řekne, že ne, tak pičo, že... No jasné, ale ešte tým vlastne, že si cigán, tak je to podľa mňa extra vlastne, že to tí ľudia vidia, že dokážeš proste nejak normálne... Všechny, podľa mňa. Kteří jsou mladší než oni. Víš co? To dává smysl prostě. Okay. A tak teraz na Slovensku je aj, že Separa, ta DMSka, že tiež sú vlastně... Jo, je tiež jednou. A teď se mi nelíbí, co dali za album, ale... Tiež je to takové... To nepočalo, no. Učané. Pičo, nevím, co to je. Že není to úplně klasický rap. No, ujebali si úplně exit. Tiež mi to tam troška chýba, ta klasická rapovost. No. To je ono. Okay. A z Ameriky někoho počuvaš? Z Ameriky vůbec. Okay. Ani jako starých, ani mladých. Jo, třeba Rick Rose si pustím někdy jen tak, ale ze starých já jedu klasiky, 50 Cent, Game a tak, jako je. Ale z těch nových já vůbec o tom nemám přehled. A keď to někdo pustí, tak jako jak zní ti to v pohodě, alebo skôr tě to sere? Každá skladba mi přijde stejná, že ten, takové víš, že pičo, nevím, je to takové, že jsou úplně pičo přefetovaní, zhulení, nedávají ten stav, tak na pičo mi to přijde, nelíbí se mi to moc. Okay. Já jedu Německo jenom, Francie a tak. Takové Aj vieš po německy? Či... Rozumím normálně. Okay. A máš tam nějakých oblúbených Němců? Jesus, oni, Strasse Bande, pičo, Capital Bra a tak. Yes. Okay. A čo, producer, z koho tu vlastně máš? Ja? Mám tady svoje chabry z Ostravy, Demo 24, Nemo. Wave a pičo, dále to jsou, počkej, ani nevím, kde tam. Čekni to. Smart z DMS. To jak se ti podarilo, alebo jako to... jak k tomu přišlo? Pičo, ani nevím, jak jsme si začali psát přes někoho, nebo co, přes jednou typka, on mi to pak poslal, pak jsme se dali dokupy, normálně jako, že jsme si psali už. Yes. A teďko mi poslal další byty a tak, normálně si píšem už, jakože
Cením okay. ho, víš, co je to tež? Jeden z členů tam v DMS jsou no, taky, jasné. čo mají určitou prostě na té kultuře. Yes. A jaký to má zvuk, ten track? Že to je taky boombapové, alebo skôr je nějaký no, moderný taková, trap? Taková trapovka, okay. ale taková špinavá, víš? OK. Má to ten špinavý zvuk, no, ale není to, že boombap úplně. No jasné. A väčšina z tých producentov, že sa s nimi aj poznáš ako osobne? Asi jo. Ale máš aj nejaké, že cez internet kúpené z toho? Tenhle, ten první, je kúpený z Ameriky. Beats, Beast Inside Beat. Jo, potom tady to dělali nejací typci tady z Česka. Uh-huh. Zbytek sú všechno on a jeden typek. OK. A pak tu mám, pak už tu nemám nikoho, jo. Ten vlastne ešte tu je South Flexin. South Flexin, OK, cool. Ještě Hydom, to znám tež. Okay. Asi znám všechny, no. Ale skôr ti posílají nějaké peky, alebo jo, to. Jo, jo. A on ti robí beaty na míru, alebo no, že to robíte v studiu rovno? Ve studiu normálně mu řeknu, co chci, on to udělá, já to nahraju, anebo přijde s tím, že udělal jsem to a to. OK, tak cool. Ale nejlep... Jak se ti dělá nejlíp? Když mě kuříš u toho, ne? Jo, piči. Počúvaš aj nejaké iné žánre, okrem rapu? Jo, normálne. Takové ty feťacké, co sa na to dá tancovať. Akože drum and bass je takéto? Ne, ne. Housey, ne, nebo co to je? Okay, okay. Housey, niekdy si to poslechnú v autě, když jedu. Bomby, pět, aby si treba zarepoval do houseu, alebo niečo také? Jednou som to skúšel, ale asi bych to nedal ven nikdy. Okay. Jednou až třeba by som to měl už píči, jak no, DMS. Alebo môže niekto spraviť remix prostě na nejaký tvoj track, treba z Houseovi, alebo niečo. To by som možno mohlo chytnúť. OK, takže keď niekto budete mať chuť, tak kľudne môžete spraviť a možno... Možno pak bude kúřeníčko. A vieš spievať? Ja neviem, to musí posoudiť niekto. A používáš autotune? Jo, jasné. A na koncerte live? To jedu normálne, žiadne a kapely, nic, normálne jedu proste. Že ideš úplne full playback, jo. Že, teda no ne, playback. Vôbec, jo. Že mám jenom dvojky puštené, ale vôbec okay. akože, že mám do toho track, nebo tak, nebo yes. že sú stišené ty a kapely, nebo vôbec. OK. Ale tak nechodil si na žiadny spev alebo niečo? Ne, jak som bol malý, jak som bol 12 nebo kolik 13, tak som spieval cigánsky a kokot. OK. Akože tak som tu... A bavia ťa trebárs tie cigánske pesničky? Jo, že ona ľubí pomaranče a takéto veci? Kdy sa môžu hráli, tak poslúcham jenom takové. Yes. Potom tak... rozbijím byt televízii, čo jenom som rozbil ako kot. Čo nejaké hudobné nástroje? Alebo takéto veci? Na co si sa neučil nikdy? Učil, ale pičo, to neviem. Nechci to říkať ani more. Ale som povedal more, som byl v Anglii, ne, ešte. OK. To bylo tak 10 roku zpátky nebo něco takového. Co máma měla jít sedět, tak jsme tam utekli. A tam bylo povinné prostě na hudebku more, že na housle. Já se tam píčil v bomby, more. Jsi tam prostě fyzikul. Jenom mají na pohře, by si měl mohl zavolat úplně, když jsem tam jel. A věděl bys si to aj dneska? Myslíš, že jsi to zapamětal? Já jsem to rozsekal asi. Nebavilo tě to? OK. Na sílu to je lupičo, ne? No jasné. A tak jako, aspoň si to cítil, ne? Nějak tu hudbu, alebo to? Jo, ne? Jako kdyby jsem chtěl, tak to umím normálně. Já jsem to cítil, že to mám. Yes. Ale pičovina, ne? Já jsem s tomu smál furt, jako kot. No jasné. Čo nějaké umění? Chodíš třeba do galerie někdy, alebo něče takéto? Praško, ne. Jde mimo teba úplně. Asi ne, jak jsem byl malý, tak jsem dělal nějaké... Alebo nesprejovali jste, alebo něčo? Jo, to jsem dělal, jsem malý pičoviny, no. Ale teď už nějak... Teď už asi to... ne. Okay. Mě nebaví potom, jak to máš na prstech, pičo, a tak, jak to nejde dolů, teď do ebekcí. No jasné. Přijdeš někde, třeba někde, kde je to důležité podat někomu ruku a pičo, nechceš mu ji podat. Zajebané nechty a všetko, nejde to vyčistit. Jo, no. Yes. OK. To nové technologie, čo máš za mobil? iPhone 12. OK, to je celkom jako... Koupím si ten tu 13 asi a pak už si nekoupím telefon, pičo, třeba 5 let, to budu prcat. No,
Neviem, či to tak dlho vydrží. Si to vydrží. To je vždycky, že za 2 roky musíš vlastne kúpať nový, lebo sa... Nebaví mne to vôbec, pičo, každý potom a pičo... Nechceš vypadať ako kokot, ne, že máš more starý telefon. Pritom, pičo, si za ňu dal 30 litrů more za telefon, pičo. No jasné. Ale za pol roka má hodnotu 15, alebo ako vy, je to v piči. Okay, aj to sleduješ nejak, alebo vôbec? Jo, když to vyjde, tak si vždycky na to podívam, akože. Že čo sú tam za novinky a takéto veci. OK. Čo sociálne siete? Máš to rád? Jo. Okay. Strávim na tom, pičo, denne, ranec. Aj si pozeral niekedy nejaké štatistiky, alebo to? Čo jo, třeba jednou som tam bol, že 12 hodín denne a tak. Na Instagrame? Jo. To je hned. Tak som nemocný, třeba som celý den doma, tak pičo, co chceš dělat iného, víš? No jasné. Televízie mě nebaví už, tak pičo, jedu Instagram, no. Aj nejaké iné TikTok, alebo Twitter, alebo niečo? Instagram, YouTube. Okay. A Vikr. To je dobrá sociálna sieť. Kamu, a koľko máš watch time na Vikri? Treba 4 hodinky. Ranec určite tiež. Yes. Čo auto? Také, nemáš vodičák stále? Nevím s autem, jak to bude, no. Ale určite teraz chci. Teraz sa to ešte pojebalo. Koupím si, akože až mi skončí zákaz, protože teďkom som furt kupoval auta, ale takové pičoviny, víš, třeba za 50, za 40, tak až sa dostanu tam, kde chci. No jasné. Ale pičo, chtěl by sem Gčko asi, no. OK. Gčko, nebo nejaký Mercedes proste. Nejaký Jeep, nebo pičo. Že skôr akoby nejaké SUVčko veľké. Jo, no. OK. No, ale vojíčak budeš mať najskôr za 3 roky. Pičo, no. Takže ťa teraz budem musieť... Bude nejaké kolo dobré, že normálne sedneš a mizíš do Prahy na kole nejaké pičo. Ale to sem dojdeš, ale takto vychudnutý, vole. Ty pičo. Čo móda, tenisky, takéto veci to riešiš? Jakože jo, ale nejedu to tak, že bych pičo, akože sledoval to víc, co teďkom vyšlo, nebo jak dělají, jak se jmenuje to? Jak se tam přihlásíš a nevyberou tě, to, ta pičovina. No třeba no, oni to úplně farají, víš, a tak. Tak oni na to mají živobytě založené. Jako teď si to jedu, jako když se mi to líbí a jako, že stojí to něco tak, tak to koupíš normálně, ne, ale neujebávám si na tom. Zatím. No třeba zatím. Ale boty Tienka, jenom Nike, Air Maxi a tak. OK. Ale tak chceš vyzerať dobre, ne? Alebo jo, chceš, jasné. Chceš byť vysvegovaný. Teď si chci kúpiť nejaké off-whiteky nebo niečo. Okay. Musíš rýchlo, lebo stúpajú ceny, no, kámo. Však práve. Rest in peace, Virgil. Čo šperky máš? Máš niečo? Pičo, teďkom som miel, no. Som si kúpil chain, pičoviny a tak, ale moc dlho mi to nevydrželo. Čo si ho predal? Jo. Ak... Je to investícia, že? Nejaké bitcoiny alebo takéto veci? Čo, chci to začať riešiť, ale když sa na to dívam, tak vždycky nechci. Že, pičo, mám taký motivácii, že jo, jdu do toho. A potom to zrazu padne alebo niečo. Ne, jak vidím ty statistiky a tak, tak víš co, môj mozek hoří. Složíte to je na mňa, pičo, točí sa mi hlava z toho vždycky. To je blazinec, víš co. Staré dobré drogy. No. Investícia. Dlhé alebo krátke tracky, jakú dĺžku trackov ty tak preferuješ, alebo čo máš teraz na novom albume? Ja až 3 minúty. OK, takže skôr akoby krátke. Mm-hmm. Yes. Nebaví mi poslúchať třeba 5-minútový track. No jasné, už úplne není. Blazinec. Už úplne není doba na to. Čo treba, že ghostwriting, že by ti niekto napísal, alebo že ty by si niekomu napísal... Třeba já, jo, jako klidně, kdyby se ozval někdo. A písaně tě baví, jako samotné písaně textů? Jo, já třeba, když jdu... Ten album právě vznikl tak, že ani jeden track jsem neměl hotový, když jsem šel do studia. Okay. Já vždycky napíšu ve studiu a půlka z nich vzniklo prostě freestylem, že jsem si dal sluchatka, zapol jsem oči normálně a jel jsem. OK. Pamatujete si to, co to bylo, ne, ty pičo. Okay. Já jakože texty rád píšu, no. Ale že už to máš vlastne tak, akoby mám techniku to všetko, na to že ani nemusíš ich písať, že rovno, jo, no. Rovno nahráš do mikrofónu. Cool. Čo nejaké športy, nejaké MMA alebo niečo sleduješ? Jo, sledujú to UFC a tak. Okay. No, jedu to. Ja som aj dělal, když som bol malý. Normálne box, tajský box, pičoviny.
ale vyjebal som sa na to. No. Ale nepoješ do ringu? Čo? Robí sa normálne, ponuklo. Ako tak, akože záleží na peniazích, no yes. A pičo s kým? Kdyby to bola šaškarná, tak to je dojeb. Čo, nejaké vzťahy? Mal si nejakú frajerku, alebo máš? Alebo... Jo, mám. Máš? Jak dlho? Tady za to je. Jak dlho ste spolu? Čo? Neviem, pôl roku, neviem, takového niečo, okay. 7 mesiacov. To je ešte začiatok, to je zlaté. To je ešte v pohode, no, potom lokty, hlavičky. Prej, vyzvem svoje přídelky na fight. Čo niečo také ako ekológia? Riešiš trebár, že separovanie odpadu alebo niečo také? Ne. Okay. To asi ne. No. Špíči úplne. Okay. Porno pozeráš? Jasne. Nepočúvaj. To je jedna z tých píčo, základných aplikácií, ktoré píčo tam jedou bomby. No. Píčo, Pornhub a to mám. Ty píčo. Sa na to dívam furt jak kokot, ty píčo. Neviem, co mi je more. Jo, sme na tom podobne, nic si z toho nerob. Jak je v Prahe? Máš dobre, tu sa mi líbí. Mám tu hodne známych, pičo. A... Si už predstaviť, že by si tu napríklad že žil alebo niečo? Jo, přemýšlím na tom. Hodne okay. Toho, že tu pôjdu. Pretože v Ostravie... Sa toho toľko asi nedieje, čo? Alebo akože to... deje normálne, víš, tam záleží, koho znáš, s kým si, aké máš kolem sebe lidi. To samé tady, víš co? Když proste, pičo, prídeš asi tu nový, si tu sám, tak moc... A nebudeš tady mít dobře, jako tak, že no, jasne. Nebudeš chodit ven a tak, víš co, s kým. Ale spíš kvůli toho, že se bojím toho, že v Ostravě, pičo, se to dojebe a pičo, stane se, co se nemá stát. Chápu. Tady tomu uteču, víš, když budu chtít tady, když přijdu, tak prostě dělej hudbu. No, jasne. A tam, pičo, něco tomu brání furt, víš co. Že nechceš to tam jakoby opustit a nechat to tam prostě samotné. Jo, jo. A sleduješ Domek? Jo, na každé newsky se dívám. Tak? Ja som se díval třeba more, jak žerete hamburgery a tak, kapieš? Ja mám seky na tom úplne, jak som doma, ja pičo sledujú more všechno. Jo, tak presne pre takýchto ľudí to robíme. Jo, mne to baví, víš co, pičo, akože ja to cením, že to děláte, protože kdyby ste to nevydělali, tak kto to dělá? Refresher, pičo, som mrtký, to nemám rád, ale to je skurvisinstvo, pičo. Dobre vravíš, dobre vravíš. Sa mi ľúbi. OK, tak to máme k YouTube videu vlastne všetko a teraz ešte tu máme nejaké kontroverzie a nejaké veci, ktoré sa teda budeme preberať na Hero Hero, takže keď vás to zaujíma, určite počkajte a my prechádzame na Hero Hero a samozrejme chcem poďakovať všetkým, ktorí sú na Hero Hero a podporujú nás a vďaka tomu tu môžeme teraz sedieť a vďaka tomu nám mohol Riko doniesť jeho nový album Devil Song, ktorý môže streamovať 21.12. OK, OK. Letí, yes. Píčo. Jo, tak díky, že ste pozerali a poďte s nami na Hero Hero. To bolo jak rytmus, když dáva na jeden dech úplne tam to celý ten dávete. Kde sú tí debili celý? Hulíš? Braško, už ne. Už ne? Ale pičo, hul som jak blázen. Šel, ja som pičo mal také stíhy, že som, ja som myslel, že za mnou furt chodí niekto, ja som videl moje stíny, jak za mnou chodí a tak. Skúšal si trebárs aj nejaké také, že fakt, že tvrdé? Všechno som takého... skúsil. Jo? Ja sa bojím takových drog. OK. Víš? Že pičo, se ti stane niečo v srdce, potom pičo, se ti zvýši tep a tak, a ja to nemám rád takové, víš, kde si najetý. No jasné. Že se ti dýchá, víš, to nemám rád takové, pičo, drogy. Kdo ho na scéne sere a koho naopak cení? Na scéne, kdo mě sere, že už vím, co je jít třeba do obchodu a utratit tam 100 tisíc, nebo už vím, co je třeba pičo nechat za... večírek, pičo, třeba pajdu. Už to všechno vím. Kdo nebo co je ten démon, kterého zmiňuje Sergej Barakuda, se kterým Riko bojuje? To je tím životem, víš co, když si zažiješ tohle, pičo, že ti je 14-15, mama ti sedí za ta, nežije to a tak, tak v tobě zůstane taková touha prostě lidem ublížovat.